Takže čau, já si tam o dnešního videa. Dneska tady máme video z Fortnite, už docela dlouho nevyšlo. Taky přesně to dlouho nehrál, mě to přestalo bavit, ale teďka vidím. Tenhle jsem to začínal hrát, jsem se třeba rozehrát, jo. A zapl jsem rankedy, přišlo mi to jako dobrý nápad, ranked buildy, jsem se z Zero buildu přesunul na buildy. Já nevím, co mám říkat, jestli před tou kamerou už pomalu stydím, prostě, když člověk dlouho nehraje, tak je to takový nezvyk, prostě. Tu sezónu jsem hrál hodně, ale nějak jsem neměl čas na natáčení. Jsem blbej, kámo. Proč chodím jak boťour? Já jinak mám ping 350. Já tam jdu, protože já potřebuji killy prostě. Hlavně mě zabije hnedka tady ten týpeček. Jinak kvůli tomu levelu, tak já nemám boťoury. Nebo mám, já nevím, ale ten první týpek mi nepřišel, že by byl boťour. Samozřejmě tady nějaký boťoury nemám, jo. Poslední video vyšlo před 9 měsíci, nebo kdy, to je docela dost. Jsem se rozhodl, že natočím další, jestli stojí. Já jsem levej, kámo. Vidíte to, jak jsem levej. Čemu, jak jsem byl levej, kámo. Můj aim se docela zhoršil od poslední doby, co jsem natočil. Něco zajímá, jestli to jde? Jako, počkat. Jo, aha. Ne, počkej. Škoda. A už se do toho ani nemůžete vlízt, to je docela škoda. Pardon, spadla mi kamera. Pardon, zase kamera, potřebuji trošku oddálit, počkejte. Proč? To jsem vystřel. Pardon, že přes mírku nevidíte, ale líp to udělat nemůžu. Se nemá smysl postavit proti těm botům, ale já mám opožděný střely, jo, jinak. U mě je lidi, jsem mrtvý, protože to už se mi děje často. Já mám tu myš už starou, co používám. A můj teda dám víze. Čekejte, co používám, tak prostě už se mi sekám. Tak, jsem v hře. Já se tu hru pokusím zakončit vinem.
Já si možná změním krozér. Já padnu na lokaci, kde asi hnedka chci, no ale to je asi jedno jako. Takže tak. Můžete vidět, že jsem docela dost levej, jako. Čekejte. Tak. To video asi bude každopádně docela dost dlouhý, já se ho pokusím zestříhat, protože jsem se to konečně naučil. Tak, hezky. Na něm by pomohlo brzo mě zase. Ježiši, kámo. Nikdy nevím, jestli to je boťor nebo prostě hráč.
Jo, protože když už mám furt. Jo! Proč? Já nevím, proč to. Prostě proti já nikdy nemám myslet. Jako 6 kg to není špatný docela na začátek jako. Jinak byl bych rád za odběr, já si chci hitnout 1000 jako odběratelů. Proč, ale chtěl bych. A jak jsem říkal, videa nevycházely kvůli tomu, že prostě jsem neměl čas. Hej, mě se lagla myška, kámo, ne. Je to už je reálný hráč. Tak to jsem mrtvej. Já mám na to dobrý. Kamu. Pardon. Ona mě zabije, protože já mám málo. A lidi, zabila mě, počkejte, já to... Tak, co dostaneme, aspoň silver 2, Prostě, kámo, mě se tam myš. Já mám prostě, já to musím pak někde vyměnit, koupit si jinou. Tak. Aspoň ta silver 2 už by byla dobrá. Já silver 2. Teda bronze 2. Já teďka spíš hleju rankedy, kde mám diamond. Juj, kámo, nice. Takže lidi, já to zase střihnu a ozvu se vám, až budu vářit. Ještě menší vsuvka, tohle video možná bude dlouhý, protože já nejsem moc dobrý v tom aimu, jak se mohli všimnout, takže tohle video, když tak vyjde bez minu, já se fakt omlouvám. Já bych to strašně rád zakončil videem, ale když to nepůjde, tak uděláme si třeba zítra video. A to. A jo, takže tak, dobrý. Já jsem to vlastně neřekl. Když tak to video děláme zítra zase z rankedu. Kámo, mám strašný aim, kámo. Strašný aim. Těch rebelů Roots byl docela dobrý kill, takže tam jdu znova.
Oni už to udělali, já v rankedech to jde vidět, vlastně já jsem zapomněl. Doufám, že mi padne to ta nejlepší pistolka prostě. Škoda, že mi nemůžete psát challenge, až budu mít dospělý hlas, tak můžete. A to mě docela štve na tom YouTube. Já vezmu auga radši. Počkej na můj aim, ne. Mě zabije, ne? Protože jsem... Jak říkám, já jsem to prostě dlouho nehrál a jde to poznat, ne? Kvůli tomu aimu. To musí jít poznat kvůli tomu aimu, prostě to jinak. Já se fakt jakože snažím, ale je hella loot. Já bych si možná radši vezmu toho Skara. No, doufám, že se těšíte na OG Chapter 2. Já taky myslím, já si udělám i reakce, natočím na můj první shit, here we go. Joj. Typek mi dones náboje. Udělám první reakci na Battle Pass, protože si předplácím Fortnite Crew. Nebo takhle. Jo. A to no. Já doufám, že v Battle Passu bude ten to skřížený Midas s mělskusem. To mě fakt líbí. Možná i někdy udělám můj locker, jakože co mám v lockeru, jakože skiny jenom. Ne celý, ale jenom skiny. Škoda, že mi nemůžete napsat, jestli by vás to zajímalo. Někdy udělám i natočím i v té OG Chapter 2 rozhodně nějakou challenge, třeba jenom nějaký, ale který už byly, protože mě fakt žádný nápad na challenge nenapadá. Tady nebudu lutit, mě stačí jedna Avengers věc. Jsem se zla. Jinak já už se těším mega na live event v pátek. Tak ještě pak na konci videjka tak ukážu můj nick. Tak. Počkejte. Tak. Já tak tomu se vyhnu radši. Bych hnedka chcípal jenom se 3 kilama, potřebuji dát aspoň tak 10-20 kilů. Když 20, tak to sotva s mým aimem.
Teď jsem chtěl říct, že kdo by se se mnou chtěl zahrát, tak mi napište svůj nick. Nick nemůžu ukázat, protože když se sem podíváte, já bych ho rád ukázal, jo, ale já jsem si udělal dvojfázku a mě to odebralo. Se podíváte, tohle to všechno byly moji friendy, úplně až sem dolů. Mě to prostě úplně všechny friendy odebralo, jo, takže... A rozhodně se mi pak asi vás nechce hledat, jestli chápete, takže... Tak no. Já se přesunu do zóny a pak se vám ozvu. Tak dobrý, už jsem v zóně. Musíme tě tady auto nějaký, prosím. Plnej bobajs tady je. Aspoň, že to. Co tady prodává SMGčka? Se chci podívat, jak to vypadá. Že to tam je přistátý. Jaj, kámo, já jsem se like. Víte? Jo, tak ten dostal. Já se prostě do boťouru neumím trefovat, jo. Što je, jak ty boťouřiska se furt, kámo, takhle, že... Jo, dobrý. Když jste se ptali, proč teďka stojím na místě, tak se mi to, jak se, když se podíváte sem... Se podívám, nevypadla mi Wi-Fi, ne? Nevypadla. Čekejte, než se mi to ocekne. Koukejte, jo, dobrý. Mě zajímá, jestli se furt tady nachází loot, když sem budu. Čekat. Ne. Buď se tady nenachází, podle mě. Nenachází. Nebo? Ne. Tady je přestátá na to vodomašínova. Mě by zajímalo, jestli to každou hru mění, anebo jestli... No taky je tady loot, ale čestka jenom jedno tak. Jako někdo jí mohl zničit, když jsem třeba někdo padal, jako ale... Kamu nezamluvím medailonek, ty vole. Třeba to zaměstná.
Tak pardon, že jsem nemluvila, jsem se snažil týst chopitelně před tím medailonkem, já tady. Zajdu do bunkru, tady. To není vyloděný a něco tam zbylo, ale není to vyloděný. Železní stěny, já bych prosil tu shotgunu, jak se jmenuje. Gatekeeper shotgunu, aspoň fialovou. Že proč ne, že jo? Ne, počkat, to není ten větší zásobník. Počkat, co je ten větší zásobník? Já jsem zapomněl. Jo, tady to bude ten větší zásobník. Ne, tak sakra není. Tady to já debil. Pardon. Čekat. Tak jo. Počkat, na co tady jsou nábady snajperky? Tady nic na náboje do snajperky není. Pardon, se vrátí snajperka, se brzo nebo co? Ne, ona se nevrátí brzo, protože už za 3 dny nebo 2 končí tato sezóna. Jo. No to není žádný šmejt. Čekejte, já to na chvilku to střihnu. Dobrý. Tak. To je dobré. Už mám zase 6 kg a já chci ale víc, kámo. Se fakt omlouvám, že přes tu moji ruku nevidíte, ale já za to nemůžu. Jože, řekněte mi, že jsem ne. Jsem 100% neviditelný, že jo?
nic netušit. Kámo hoši. Sorry, že jsem nemluvil, ale kámo, když vyjdu ven. A GG, kámo. To nešlo, kámo. Teďka to bych se nevymlouval, že se mi seklo myš. Protože se mi nesekla, ale to bude tak silver možná. Silver ne. To bude bronz, kámo, ale hodně procent. 124%. No nic, ale už dneska to bohužel vinem nezakončíme. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo a čau.